proč nezveřejníš teď svými slovy o nás, tedy to, co jsi nalezl. Takhle bychom si mohli pomoct jako lidé a nic nás to nestojí. Nebo ty by si snad jako přišel o své renome, že by si snad musel říct, že prostě si se zmýlil, že zdání klame, že vlastně to, jak ty jasně vypovídáš o všech, jak všichni jsou ostatní nějak odporní a nějak něco dělají strašného, a potom když zjistíš, že skutek a pravda je trochu někde jinde, tak se na to vysereš, protože jsi arrogantní smrt. My jsme si tě odnesli jako tedy úctivého člověka, který k nám přijel a byl k nám úctivý v přítomnosti a zároveň se chová dál jako smrt. Takže jsi taková přetvářka. Umíš se přetvářet do takového chameleona skurveného skurvence, kde teda na každého se kolem sebe budeš smát, když s ním budeš v přítomnosti, a potom se na něj vysedeš nebo ho budeš pomlouvat. Takovýhle je Jakub Jáhl. Jseš zmrt jako všichni ostatní? A nebo jsi teda člověk, který opravdu už mu jde o to, aby tady světlo světa, společnost uviděla prostě pravdu a třeba se změnila? Dáváš jim alarmy na to, aby se dali pozor tamhle na tu sektu a tamhle na tu sektu. A když zjistíš u nás, že sekta nejsme, tak se na to vysedeš, aby si nebyl spochybněný ve své cestě. Jsi šparchan zasranej, kámo. Jestli tady to takhle děláš, tak jsi šparchan zasranej. A pozdravuj Martina, kterýho já jsem obral jako skvělýho člověka. Ale pokud se kamarádí se zmrdem, jako jsi ty, tak je to asi čurák. Pěkný. A Valerie teda, ať si políbí prdela, článek ani nepíše. Protože vy jste taková partička třech idiotů, jestli se takhle budete chovat. Prožili jsme společný čas. A k čemu teda to bylo? Úplně na hovno asi. Takže jdi do píči a chcípni taky, vole. A ty, Martine, taky, nech si uříznou koule, vole, protože chlap nejseš. Jseš čurák. A Slovensko ať lehne popelem, vole, a ty s ním tam. A Valerie, krásná jsi. I milá si byla. A jestli jsi svině, tak nejsi výjimka, protože ženský zatím takovýhle jsou. Je opravdu velice málo žen, který dokážou být ženský tak, aby byly v lásce. Je to velice málo. Takže jděte do prdele, svině, jestli prostě jste takhle se chováte. A já doufám, že na tato video, Jakube, uděláš reakci, že nám zavoláš, nebo napíšeš nějaký komentář, a nebo už konečně tedy o nás zveřejníš ten výsledek toho tvého pátrání. Ale jinak jsi svině. A jdi do prdele.